A tady je miska. Plná kaučuku. Je fakt guma. And it's all yours? Hers. You're gonna kill me. Hele, koukej, koukej, ona ti to nařízne. Je. Dá novej řez. Jo, proto jsou všichni takhle. No jasný. A hned to poteče. Novou cestičku udělá. A už to teče. Water out. It's quick. Hele. Rychlý. Okay, to je bomba, tak... viď? To je rychlý. Hmm. A kolik toho teče? And sell it. Michelin. Continental, Michelin. Dunlop. Bude lepit. Kusy to. Lepí to? Jo, ono se, hrudky se z toho dělají, ano. Počkej, to je Herkules, super. No. Tyva, kape to ale fakt fofrově, viď? Tak to je pecka.